Čau, já jsem H. A já jsem Jay z kanálu H&J a my vás vítáme u hry Who's Your Daddy, kde jeden hraje za fotříka, což je tady H, a já hraju za Mimino a Jo, tak to jo. jsem já. Hele, já tě tady vidím, kámo. No to vidím Pojď za mnou, taky. tady. Nechci. Hej, ty jsi nátej. To mi jedno. Ne, já mám Ale plínku. pojď sem. Já mám plínku. Nesmíš se někam ztratit, kde jsi já tady. Dobrý. Tak, kam to lezeš? Já do prdele. Hele. Počkej, já si tě tady najdu. Hele. No ahoj tati, já jsem vypil nějaký bělidla. Jo, dobře. Tak jo, tak. Právě umírám a ty mě máš vylečit, víš to? No jenom, že já jsem tě teďkon... Jo, počkej. Kde seš? Jsi na schodech, dobrý. Hele, proč jsi zelenej? No protože umírám, Jsi ti zelenej. říkám. Hej, počkej. Ne, kde seš? Ne, co to bylo? Já nevím, Jo, já já bych spadnu. nemohl být tata. Kde seš tady? Jo, pojď No. sem, já ti musím nějak pošetřit, já nevím jak, já tu hru... Pilulkou. Já v ní nejsem nějaký moc velký machr. Jo, pojď sem. No, počkej mi, už tě mám, počkej, pojď. Jo? Ne, já ti zdrnu. Já ti nech Ty mě. vypadáš jak žába. Já umřu. Ne. Jo, vyhraju. Neskákej. Já vyhraju. Neskákej. Ne. Nemůžu vyskočit, já skočím. Tak neskočím. Aha. Vyhrál jsem. No tak, ta hra byla trošičku kratší, ale nevadí. Jdem znova. Dobře, dáme to znova. Tak co, mám být fotřík nebo mám být dítě? To nevím. Já myslím, že teď budu já fotřík. OK. Tak jo. OK. Tak já budu fotřík. Teď. A jsem fotřík, no vidíš. No. Máma bude doma ve 4. Tak jo. Tak OK, tady si bělidla. tu Ty někam nesmíš podívám. pít. To je hnusný. Já. Haha, nic netuší. No, jo. Ježišmarja, co to bylo? Tak. No, tady. No a nechám tam nůž. Pojď. Paterky. Pryč mezi jídlo. Jo, Ne, na stůl. tatí, kde seš? Já v kuchyni. Tatínku. V kuchyni vařím baterkovou polívku. Jo, tak tam asi půjdu. Haha. A foj, bělidla. To se nesmí pít. To je hnusný. Další bělidlo, No, další bělidlo. OK. Tak tam nejdu. Ahaha. Moje oblíbený místečko, Kde jsi, ano. kde jsi? Aha. Kde jsi, já tě nevidím nikde. Tady jsi nic nevypil. No, Ale už jsou skoro 3. Teda pokud Kříku. jsem dobře viděl. Nebo 2 jsou. Jako Nebo já 1. ti zdrhnu. A baby klíč. Ten se bude hodit. Open door. Sakra. Hej, cože? The door Dostal is jsem nápad. O, sakra! Ne, ty jsi nade mnou. Nedostal jsi Já si ti nápad. schovám za koš, Ne, no tak, ne. Já jsem tě chtěl zabít tím košem, ale asi se mi to nepovede. Nepovede. Tak jo, já jdu žrát papíry. Tak. A Nejdeš. zalezeme do koše. A jsme tam, víš, to je uchylná hra tohleto. Nejdeš. Jo, Nesmíš jdu. dát papíry. Jo, Ne, jo. ty umřeš. Smůla. ty umřeš. No tak dobře, tak tady nic nevykoumáme už. Tak, Jo, jsi vyléčenej. co? Jsi vyléčenej. Kurňa. Já jsem nějak jako baglej. No, už dobrý. Tak já zalezu trošku víc do stolu. Jak do stolu? No, tak do té linky. Proč mám v ruce kladivo? Tatínku, já tě chci zabít. Nechceš. Ne, já sám v sebe chci zabít. Tak jo. Pro případ, že by se dítě chtělo utopit v záchodě. Jsem to musel zavřít, samozřejmě. OK, takže já začínám vidět trošičku Neumíráš, rozmazaně. Ty umíráš, hej, ty svině. Jak to, že umíráš? Oh, Co to bylo? Co to bylo? To mělo nějaký pružinky.
No, Takže takže... pryč, vezmu je naberu do kýbl. kyblíku. Ne, to si neber, Jo. to si neber, to nesmíš, ne? Mhm. Toustovač. Jo, to toustovače strčím svý prsty. Ne, nestrčíš. Ne? Prsty do žárovky nebudeš, Do žárovky. do zásuvky nebudeš strkat. Kam jdeš? Ne, nebudeš strkat. Ale já mám pohled jako takovej... takovej trošku zkreslený, no. Vypadá to, že umírám, ale sorry tati. Čau. Já si jdu topit. Nejdeš. Jo, Nejdeš. já se chci utopit. Nejdeš. Nebudeš mi to vypínat. Jo, budu. Hej, co? No, dobré. Tak jo, no tak voda. Ne, Tak jo. Tak tady asi cesta nevede. Pojď. Jo, už. ne, se topím. žádná voda. Už se topím. Netopíš. Jo, to bude dobrý. Nemáš tam vodu. Tak ne. Ne, do záchoda nepůjdeš. Ale jo. Ale nůž, k čemu pak bude? Jo, ty mě pobodáš. Yes, Já jsem vyhrál. Jak to? What the fuck? Jsou už 4 hodiny. No, nevadí. Ale chybělo trošku k tomu, abych vyhrál já, jo. No jasně. Tím nic moc. Tak jo, zase budu asi fotr. Já jsem dítě. Tak jo, jdeme. Děťátku. Co to je? Kde pak seš? Já nevím. Kde seš? No tak. Já nevím, kde jsem, ale tady já hlavně nevím, kde seš ty. Jo. Já si tady Počkej, já půjdu tudy. Ne, dávat radši trošku tak radši pozor. Budu lepší táta než minule. Budu lepší táta. Jo. Tak. To vyklidíme. Tati, Hej, what? Jseš- Co to? ne, Co to, kde seš? Hej, nech tu pistol. Hej, to je tavící pistol, ne? ne, paralyzující. Aha. To je paralyzér. Já už O, jsem ty jsi to nehrál. Ty jsi to neuklidil. Hej, ale já to nestih. Já modři. Neutíkej, pojď sem. Mě jsi zelená pohled. Zelená jsem. Ne, pojď sem, prosím. Ne, Chci do záchoda. Ježišmarja. Pomoc. Ne, Ježišmarja. Já to nestíhám, ale. Ty hlavně nevíš, Tak, kde vezmem. jsem. A Káťa, ty musím najít. Kudy máš šel? Ty spratku malej, nevychovaný. Kdo tě tady vychovával? Ty. No, tu určitě. Jo, kde se? Teď absolutně ty jsi nic netušit. Skra. Fotr jsi nic netušit. Něco mi říkal, že v lednici asi nejseš. Ne, proč bych tam byl, že jo? Ale kde seš ty malý hajzlíku? Plná, tady budeš. No. Ne? No. Kde seš ty hajzle malý? Ne, já chci jenom mamince prohrabat šuplíky, jestli tam náhodou nemá nějaké překvapení. Ty mrňavej, spratku, kde seš? Ty nevíš, co má maminka v šuplíku, že ne? Ach jo. Má tam Tak si vybroušek. zase vyhrál ty malý Má Šreku. tam No, fakt, že ho tam má. tak jo, tak si dáme znova, vedeš 3-0, jenomže to je jenom tím, že já jsem neskušený. Takže, Jo, a kdybys byl zkušený, tak vedu 4-0. OK. OK. A to Tak tady jo. vyklidím. Tady to bude Takže úplně tentokrát se vyklizený. zabiju. Nezabiješ se, prosím tě, já jsem lepší táta. A já jsem horší dítě. Já jsem ještě horší dítě. Tak. Ale co to tady máme? Ne, Chutnáme ty tady. zase jestli- něco žereš. Hej, počkej, že ty si našel tu paintballku, nebo co to je? Nějakou paintballku. Tu věc, co střílí koule. Ale prosím tě, nic takového jsem nenašel. Já vím, že jsi to našel. Já tě vidím. No nic. Já tě vidím. Co? Jako na televizi, jo? Ano. Ty sráčí malej. Teda velký. No. To si neuvědomil, co? No, tak jako... Vzor Daddy mi moc nejde, no, jako ta hra. Trošičku složitější na moje chápání. Ale Just Cause 3 ne, jo. Nebo 2.
No. Ani jedno. Já ti dám pilulky, ty malej parchante. Kde seš? Ty jsi někam zmizel. Tak jo. Takže tohleto kolo už Ne, musím vyhrát. nemusíš. Musím. Já Nemusíš. tě zabiju. Ty malý Nezabiješ. parchante. Tím mě můžeš jenom oslabit. No a co? Já tě zavřu, prosím. Jau. Jau. To se mi povedlo. Co? Jsi už slepej? Já nevidím nic, jenom bílou barvu. To znělo co... Jau, já jsem spadl z dveří. Z dveří? Ze schodů. To jo. Ty malý parchante. Já tě oslepím ještě jednou. Neoslepíš, já zase vyhraju. Ne? Já zase Nech mě. vyhraju, ty malý parchante. Ale chápeš, ty po mně šlapeš, tak mě zabiješ. Nezabiju. Něco mi říká, že vypadám jako Shrek. No vypadáš jako Shrek. Ale tak to i zůstane, protože ty nevyhraješ. Jau! Jo, Svině zase jsem malá. tě oslepil, co? Ty svině malá. Patříku jeden. Jau! Já jsem tě chtěl rozbít to. Jau, Ty jo, ale já bych bolí. asi měl začít chcípat trošku, jak vůbec... Jau! Jo, kolik je hodin, tak? Já nevím. Něco okolo 5. No. No sorry, ale to je v realitě. Bude skoro 5. Škoda. To tady vyklidím, no ty mi to... Neumřeš mi. Nevím, jak se mám zabít. Dneska. Kde seš ty vole? Já tě nevidím. To hodím na lednici. Ne, hodím to sem. Na lednici to je moc práce. Kam jsi šel ty parchante malej? Tady seš, no. Ahoj, tati. A si něco myslíš? Ty si myslíš, že bych to tam nechal, tak retardovaný Já mám nejsem. plán. Ne, nemáš plát. Já mám plán. Ani plány nemáš. Ale jo, já si jdu utopit, Nejdeš. Já si zmu nůž. Nevezmeš, ten mám já. Aha. Já tě můžu pobodat? Krá. Vážně? Tak ti pobodej. Ne, No do radši toho, ne. Patříku, do toho. OK, já si tě udržím naživu. A ty, Okay. co to děláš? Tuba, já jsem skákal na košíku. Ne, Oh. ty jsi parchant. Jo, já to dám. Já to všechno vychlastám. Jsi parchant. No tak. Ne, Yes! Já už bych to asi ukončil, ne? ne, já bych to taky ukončil, no. Takže díky za všechny zhlídnutí a Lajky a tak dále. lajky, odběry. A těšíme se na vás u dalšího videa. Čau. Čus.